pojď, vylez. Já ti pomůžu s tvojí klece. Pojď, pak budeš už venku. Emo, ale já nechci, aby si toho králíka vyndavala. Ne, když tu jsem a už vůbec ne, když tu nejsem. Jestli si chceš Piu pochovat, tak ti ji vyndám ven. Já myslím, že už si na mě docela zvykla. A když si sedneš, tak ti ji dám na klín. Vidíš, u mě je hezky klidná. A já ji pak budu moct chovat sama. Dobře, ale posaď se nejdřív. Ó, ta je ale chlupatá. Já myslím, že tě má ráda. Já ji mám taky ráda. Teď už u mě nechce sedět. Ale ne, že někam utečeš. Ahoj vy dvě, vy si tu ale hezky hrajete. Já vás nechci rušit, ale Emi, ty už budeš muset do postele. Už je docela pozdě. O, to je škoda. Já jsem si zrovna mohla Piu pochovat a mít ji na klíně. No, ale dobře. Tak se uvidíme zítra, Pio. No, zítra si zase budeš moc pochovat, Emi. Tak, Emi, připraví se do postele. Emo, počkej, my jsme na něco zapomněli. Jo, my jsme chtěli natáčet, co dělám po večerech. Tak rychle přines kameru. Ještě, že to Hanka řekla. To by jinak vůbec nedopadlo dobře. Tak, já už mám kameru nachystanou a můžeme začít. Ahoj, já jsem Emma Dvořáková a vítejte u mojí večerní rutiny. Předtím, než si půjdu vyčistit zuby, jdu k mamce a zeptám se, jestli mi neudělá kakao. Emi, nechtěla jsi se nachystat do postele? Jo, ale já bych si ještě dala kakao předtím, než půjdu spát. To mám hrozně ráda. Ale dobře. Dobře, mami, pěkně plný. Pěkně, celý hrnek. Tak, ale teď už do koupelny a pak už spát. Jo, jo. Pak už půjdu do koupelny a ještě na záchod. Abych nemusela jít v noci, já to nemám ráda, když stávám. Mám jít ven? Jo, ty jsi se to pěkně naučila. Když jsem na záchodě, tak nechce, aby si mě natáčela. No, jako kameraman to má opravdu člověk nelehké. Hanko, už můžeš se dovnitř? Tak a natáčíme. Ale ty ještě vůbec nejsi hotová, Emo. Haha, já ještě nejsem hotová. Ty na to vždycky skočíš. O, já už jsem si říkala, co to tady smrdí. Tak pěkně děkuju, Emo. Tak, ale teď už můžu doopravdy přijít. Teď už jsem doopravdy hotová. Tak, ještě si umyju ruce. A potom si musím vyčistit zuby. Kde mám můj zubní kartáček? A, tady je. Nevyčistila by si mi zuby, Hanko, já jsem hrozně unavená. Já musím přece držet tu kameru, musíš to udělat sama. Tak, a teď už mám všechno zařízené, byla jsem na záchodě, vyčistila jsem si zuby a umyla ruce a teď ještě půjdu dolů, možná bych mohla koukat na televizi. Mami? No, chtěla by si ještě se mnou chvilku koukat na televizi? Jo, proč ne? A nemohla by si to přepnout? Na co koukáme teď, vůbec není napínavý. No tak já myslím, že už jsme u konce s naší večerní rutinou. Emma už spí, tak děkujeme za sledování. A takhle to tedy každý večer vypadá s Emou Dvořákovou.